Bože, od tebe každý tvor dostává světlo života. Prokazuješ lidem nesmírnou lásku. Nevychováváš jen jako starostlivý otec, ale rosou své milosti je očišťuješ od hříchu a neustále je přivádíš zpět ke Kristu. Jako hlavě tajemného těla církve. Svým milosrdným rozhodnutím si ustanovil, aby ti, kdo jako hříšníci vstoupí do posvátného pramene a tam zemřou s Kristem, vyšli z něho zbaveni viny a stali se údy Kristovými a spoludědici věčné odměny. Prosíme tě, Pane, požehnej tuto kapli a požehnej všem věřícím, kteří sem budou přicházet nebo se zde zastavovat, aby slyšeli tvé slovo, aby se zamysleli nebo měli účast na nejsvětější oběti. Dej všem zakusit přítomnost Ježíše Krista, svého syna. On slíbil všem, kdo se zhromáždí v jeho jménu, že bude vždy mezi nimi, neboť on je Bůh a s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh Otec, Syn a Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen. Thank you.